Natáčím. Aby to ne... Mě to váží 5 kg, že jo? To je dobrý RCčko. Ty bacha. Zakopej tu rybu někam do prdele. Hoď to na tu rybu. Ne. Já už pod to kopnu, vole. Ne, já chci poslat po vodě. Ale myslím, že tady nikam neodplave. Ty vole, ona plave! Už je živá. To je génius. Ryba plave, jede. Já natáčím tu rybu do tebe, jsi si jistý. Posuň ho, vole, ona nejede. To mi nejdu. Spíš neplave, jeď, dělej, posuň. Ty. Ještě jednou dej. A teďka, kdybys to sjel dolů, abych nemohl. Tam dolů už radši nejezdu. No a vidíš. Přeťu. Pomáhá. Masíl jako prase, vole. To voda? Ne, to auto. No ale teď si málem přejel. To je. Málem.